Ahoj, já jsem Maki a vítám do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme vlastně podobný video, co vyšlo u Vendy, protože tady natáčíme opět video, kdy každý má to svoje, kudy musí jít. Máme tady Cube Obi od Radikala a lidi, vypadá to božsky a samozřejmě nemá to konec prej. A jsem donucena to natáčet, takže doufám, že to nebude tak těžký nebo takhle, abych si nenašla nějakou cestu, která bude těžká, ale vypadá to úžasně. Jasně. Mě spíš zaráží to teda, že tam je až 96 možností, jako co můžeš chodit jako někudy, jo, nějak se dostat jako nahoru, to bylo šílený. To je taky pravda, jinak máme úžasný ksichty. Jo, slyší nám to. No, spomněte se tady, můžete si tady počíst a rovnou jít do obíčka. Počkej, takže každý začne teda ve prostřed dole do tudy. A musíme nahoru, jo, jaj. Nějak nahoru okay. Se dostat, že se to musí, jo. Dobře, vážně jsi hned umřel? Jo, trošičku. Takže já jdu tím směrem, jo, dostal jsem se sem. A okej, okay, tak já nevím. Popisuj mi to. Čma, kudy vlastně chci jít, jo, možná tohle. Víte co, já si udělám takovou lážo-plážo cestu. A půjdu velmi, velmi opatrně, pomalu, tady si budu už traska. No, to mizí, no tak tam nejdu. Ve finále, když to tak řeknu, tak tohoto obíčko by se dal i krásně hrát ty krásy na streamu, protože můžeš hrát prostě, že všichni můžou jít úplně totálně někudy jinudy. To je pravda, taková challenge, něco jako Tower Defense v podstatě. Každý se musí dostat, prostě první musí být někdo nahoře, ale museli jsme mít někoho nahoře, který by to jako řekl, jo, ty jsi byl první, víte, co myslím, jakože prostě jako soutěž v podstatě, kdo se dostane rychlejš nahoru. Já už jdu teda do druhého patra. Dobře, já jsem taky v druhém patře, ale hele, když tam u toho druhého patra máš taky samozřejmě žebřík nahoru, ale na něj kašli, prostě musíš jít nějakým jiným, jo? Šla bych přímo vždycky, co máš přímo naproti nějak, třeba. Jo, taky to tak vidím, že vždycky něco, prostě musíš na tu druhou stranu, takhle nějak, aby jsme to jako nevochcávali, protože přesně samozřejmě můžeme to vochcat a můžeme prostě jít jako rovnou hned nahoru a čus, jo? Ale ne. Pravda. Taky to. No, my jsme tohoto obíčku dodělali za 5 minut. Jak je to možný, dík tam toho máte tolik. No. jo. Bože. Já půjdu tady a budu tady u Vendy a samozřejmě se chci podívat se okolo. Okej. Okay. Protože... Tiši. Vážně. Já půjdu přes tohleto, no, tak tady. Takhle. Já jdu přímo teďka něco jako ty, jak jdeš, akorát tě křížím, jako chápme se. Rozumím. Křížím tvojí cestu a půjdu rovně, jinak tamhle něco obřího, velkýho, černýho. Tady tohleto. Dobře, nevím, co máš na mysli, možná se ještě ptát nebudu. To hned vedle tebe, tam kousek. Aha, jo, vím, co máš na mysli. No, já už jsem teda na třetí stage, na třetím patře spíš. No a ty jedeš nějak rychle, ne? No já jsem jel fakt jako jen napřímo, nic víc. Rychle. Jo. Mohli bychom to udělat i tak, že bychom mohli udělat třeba i víckrát jako výles nahoru, jo. On teda samozřejmě říkal, že aby jsme teda prošli toho daleko více, třeba i na 2 videjka, což... To je pravda. Nevím, zrovna to spíš bychom mohli právě zkusit třeba ještě stream, kudy jako já jsem nadejdu. Vážně tady jako je ještě, vyber si správnou cestu. Dobrá, fakt. Tak challenge. Kurňa, no tak tam já se neprosáknu, no tak dobrý, sorry, tak já budu někudy jindy, no, omlouvám se, protože teď by to nešlo. A teďka jak to odsaď se máš dostat až tam sem? To ti nepovím. Nicméně já to teda dělám tím stylem, že když jsem tu stage nemohl dát, tak jsem ji obešel, ale musím ji obejít tím stylem, že prostě to úplně kompletně obejdu jako z jiné strany a dostanu se přímo na tu lokaci, kde bych jako předtím vylezl. Tak asi to udělal. Okay. Já jdu teďka tady nějakým, že jdu úplně jak do Elka, nebo jak bychom to nazvali, asi jo, do Elka, jinak podívej se směrem dolů, co jakoby je pod náma, to vypadá mega cool. Hlavně super, jak je to, jak je to dvojbarevný jenom. Jo, takový jakože, nekřičí to ani do očí ta bílá, ale jako ani vám to, prostě jako nevadí, že to jako není doprčit, nějak špatný. No jasně. Já si teď jenom říkám, kam ve finále se máš ale dostat. Nemám páru, až budeme nahoře, tak se to dozvíme. Já si říkám, jestli tamhle to není jako konec. To ne. Protože tady nikde není jako žádná finálová stage, jako, nebo finálová páska, jako že by vám to řekl, hele kámo, tady už nemusíš chodit dál, jo. Já to tady skoro celý teda procházím, tady tu třetí vrstvu. Já.
Chci ho dostat i skrz toho. A bože! Tady bude zase hledání cesty, to nepůjdu, že bych šla dál. Ty už jsi zase veš, jo, a ty už seš veš. No já, dobrý, se, no, já jsem šel jenom přímo, ty to celý obcházíš tady, jo, ne? Jo, jo, já z toho zkouším prostě víc, že jo? A jo, jasně, tak já si myslím, že to uděláme potom až jako do budoucna, ještě až jako další run třeba, to je víš? Originální stage. To tam napsal? Jo. Jo, aha, a jo? Tady fakt normálně můžeš po těch písmech, jak to je cool. Bože, já jen tady vidím, že je tady teda nějaký čudlík, tak já se to schválně kouknu k tomu čudlíku, jestli tam náhodou není něco právě napsáno, něco ve stylu, že hele, kámo, tady je konec. Kámo, tady je konec. Ale pochybuju, jakože něco takového tam bude, no. Když se to tak vezme, tak tohleto, tahle ta kuba, nebo tahle ta krychle, je v podstatě taková challenge, nebo na, jak to říct, oby, který je nekonečný a zároveň se tam můžete učit skákat. Jako na to, na... Jako trénink, nebo něco takového. Přesně, trénink, tréninkové oby. Ale je koukám přesně. Na to vlastně, fakt tady žádnej konec, to je takový až zvláštní. My neříkej, že dej prostě nějaká finálová čára, která by vás prostě portla někam. To je celkem škoda. Já nevím. Takže opravdu musíme tady proskakovat toho daleko, daleko více, kurňa. Hej, a nebo, to by byla taky dobrá hra, máte tuhleto kubu a někam, někde, by se něco schovalo, nevím, něco. Jo, a museli byste to najít, to by bylo taky cool. To je na jednu stranu taky pravda, no. Aha, nic, uděláme co nejvíc stagey, aby se neřeklo, tudy, ano, takhle. Já jdu teďka tady po tomhle, to je strašně zajímavý, jsem chtěla říct, a právě jsem umřela. Až tak zase. Když přeskočím. Do prčic, ne, ale byla jsem fakt kousek. Ono jak se to netočí, tak to není úplně. Jo, a tady máte ještě takhle jako úplně, to je zajímavý. Je to tady hrozně moc, jo. To jsem si teďka vybrala celkem blbou cestu, jsem chtěla říct. Jako pokud teda chápu, tak je tady jako 96 stagey? Nebo já nevím. Asi? No tak to nevíte co, tak jdeme druhou stranou, aby jsme pokročili dál, sice já už jsem vlastně tady teďka obcházím to, kde jsem byla, ale to nevadí, tak půjdeme směrem dál, tady jsme se nebyli. Já jsem spadl teďko dolů. Teď jsi spadl prostě dolů. Jsem si prostě řekl, že to zkusím dole. Že to zkusím, vážně až úplně na konci jsem umřela. Má tady prostě projdu co nejvíc stagey, to prostě půjde, jako musíme to nějak tady nějak dát dohromady. Dobrá, tak já teda tady taky skočím směrem dolů. Ne, já dojdu až na druhý konec a uvidíme, co tam bude. Takem vypadá tohle to zajímavě, tam bych si chtěla možná podívat. Ty úzké uličky, kurňa, no tak úzké už to přestat. Uličky? Nebo takový špagetky. Špagetky dokonce. Nebo spíš hranolky malý. Tak co, vyber si. Nevyberu. Easy mod clicker. Tady jste mohli hledat teda cestu. A zároveň nemuseli, taky cool. Posu, hejbe! No, tady jsme se fotili a tady nahoře jsme se spawnuli. Vlastně tak já budu taky směrem asi dolů teda. Jsem mohl celou dobu má prostě na fairem vyprostřed, no tak nevadí. Nebo by to bylo dobrý, jo. Kdyby, si vemte, jo. Hráli byste tam babu. Ježiš. Ale to. Někde by byl prostě někdo, kdo má tu babu samozřejmě a jinde by byly ty ostatní a musel by prostě někoho chytit. Prostě něco jako to, jak máte to třeba v Minecraftu TNTčko na hlavě, tak něco takového. To by bylo nebo, cool. Nebo jednoduše prostě by se zahrál Murder. Je, já jsem tě dohnal, čau. Čus. No, jo, to by asi jako taky nemuselo být špatný. Ale zase si vím, nůž můžeš házet a zbraní daleko dostřelíš. Ne, já myslel jako, že fakt jenom s tím nožíkem. Jo, tak to pak asi jo. A nebo by se to hrálo tak, že prostě by tady všichni jako chodili a jenom nás by nás chytala radikál, no. I to je možný. A tady jsme vlastně skákali my, tak jdeme teďka sám. Když tohle bylo ne, tohle nebylo rychlý. Tohle můžete jenom přeskočit prostě a tady pak máte takový menší labirint, kde se nesmíte teda dotknout. Ha. Kudy jsme vlastně šli, tak my půjdeme teďka rovně třeba. Takže zase labirint utěk. Ty vogo, furt na něj narážím a sakra, furt na něj mám chuť si ho pustit. A musíš říct tomu radikalovi. To je pravda. To je hrozný, viď, on furt jako nenapíše, viď. No ale tak jako zase, hele, tu nechci taky. Zase je blbý, že jak má tu školu, tak je to taky špatně srovnatelné, ale bylo by to fajn, kdyby jsme se na to sakra spolu podívali. Kurňa, já z tohohle tady už to nedávám, bože můj. Když má tyhle ty malý krikličky, jsou teda pěkně blbý. No já právě už jsem se na ně vykašlal, či do mě. Já ne, já je zvládnu.
A vypadá to nadějně. Jo, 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 vypadá to, že... Ne. To pak? Nedala jsi to? Jo? Ne. U předposlední kostičky jsem spadla. Ty bogo, no tak, tak to je blbý, vy nevíte přesně, nebo jako vidíte, jako kam máte skočit, jo, ale moc to nejde jako přímo tam skočit, chápeme se, tak skočím rovnou až sem. Dobře. Skočím rovnou až, jo, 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 hele, když skáčete daleko, je to fajn. Ty mám obskok, ty má takhle s nějakýma malinkatejma sloupama. Dobrý. Malinkatejma sloupama. Jinak se mi zdá, že čím tady jsme začínali. Čím větší patro máte, tak tím se to stěžuje. Je to stěžuje, nebo aspoň mi to tak přijde. Já bych si chtěla dostat sem dolů, krása. A tady máte i dokonce, to jsou dveře 50 na 50. Jo, fakt že jo. Tam jsou dveře 50 na 50, jo. Jo, musíš si vybrat. O, oh, dala jsem to, cool. Dobře, tudy jsme šli, nešli, nevím. Jdeme třeba tudy. Jo, Venda je až úplně dole. On tam prostě dal zeď, kterou nevidíte. Zeď, kterou nevidíte. No, já jsem to chtěl prostě proskočit, nefungovalo to. Dobrý. Tak může to být až tak, ježiš, až tak jednoduché. Chápu, teď mám venmaky, nebo venmaky, makokoule. Makokoule. A ano. A jdu ještě já teda tady po tomhletom. Myslím si, že jsme toho celkem sakra vyzkoušeli hodně. Jo no, tady si vybírám normálně cestu zase, jo. Vybírám si lineu. Lineu. Myslím si, že pak, jak jsme to nazvali, že to je takový... Nekonečný. Za prvý nekonečný, ano, sakra, tady nemůžu spadnout, tak jdu tady. Nekonečný a za druhý je to prostě trénink na obíčko, rozhodně trénink na obíčko. Sice jo, když máte takový ty oby jako easy až po hard, tak jako jo, dobrý, ale fakt už tam jsou jako těžký kousky. Tady máte takový jednoduchý, není to moc dlouhý a checkpointy máte fakt velmi blízko, takže vlastně se to naučíte skákat v pravou chvíli, i když umíráme. Počkej. Tak, no. Chtěl nám tím pádem říct radikál, že jsme jako noobové v obíčkách a jako aby jsme měli trénovat. To je možný. To je hodně špatný teda. To tak proměnila teďka, když si spadnul na týhletý čáře. Já jsem nekoukal, chápeš? Která je tlustá a on spadnul. Čuč, úplně v pohodě. Úplně v pohodě, na druhý pokus. A ježišmarja. Já si myslím, ale že jsme to tady mohli ukončit, že jo, Vendo? Jo. Asi jo, taky bych to tak právě viděl, že jsme toho prošli docela dost. Prošli jsme toho dost, určitě to budete mít v popisku videa a naučte se skákat. Myslím si, že tohle je fakt dobrý trénink, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Zatím, čus.